Dobrý den, dnes vás vítám v Krušných horách, a to konkrétně na Plešivci. A právě tady, jenom pár kroků od stanice Lanovky, pro vás máme exkluzivní apartmán. Tohle 2+KK se nachází v projektu rezidence Krušec, který byl cloudován teprve v roce 2024. Vše je tady úplně nové a moderní. Tepelné čerpadlo, topení na dálkové ovládání přes mobilní aplikaci a spoustu dalšího. Pojďte se podívat. Apartmán má krásný světlý obývací pokoj s kuchyňským koutem a vstupem na lodži, ložnici a prostornou koupelnu s WC. Vše v nejvyšším standardu, co developer nabízel. Součástí prodeje je i parkovací stání a sklepní koje v suterénu domu. Největší výhodou je ale určitě lokalita, kde je apartmánový dům umístěný. Na Lanovku je to kousek, přímo před domem můžete naskočit na kolo anebo na běžky. Plešivecký ski areál už dlouho není jenom o lyžování. Nabídne vám i spoustu aktivit v létě. Bike park, bobovku, lanové centrum pro děti a spoustu dalšího. Navíc příroda, která Krušec obklopuje, je prostě nádherná. A když víte, kam na výlet vyrazit, tak celý den nepotkáte tak říkajíc ani nohu. Vzhledem k tomu, že blíže Lanovce už se stavět nebude, tak může tenhle byt představovat i skvělou investici. Jak v uchování hodnoty, tak přímo z pronájmu, po kterých je zde velká poptávka. Tenhle apartmán je prostě bez kompromisů. Novostavba, vlastní parkování, sklep, ideální dispozice a pár kroků k Lanovce. Byty v rezidenci Krušec už jsou měsíce vyprodané. Takováhle nabídka se už nemusí opakovat. Přijďte se podívat, tady se vám určitě bude líbit. A zatím se mějte fajn.